Službu Senior Taxi využívá stále více seniorů ve městech po celé České republice. Většinou se jedná o model, kdy cestu seniora dotuje město a ta se uskuteční prostřednictvím běžné taxi služby. Tato služba byla mimořádně populární i v městské části Praha 11. Bohužel ale po problémech s dodavatelem služby Senior Taxi na Jižním městě dočasně skončilo. Vzhledem k platnosti té smlouvy, která byla uzavřena na 3 roky, jsme předpokládali, že v této službě budeme pokračovat i po roce 2025, kdy měla ta smlouva vypršet. Kontrola faktur, které nám provozovatel předkládal, zjistila nesrovnalosti, kvůli nimž jsme provozovatele upozornili na tyto nedostatky, ale ta situace trvala. Proto se úřad městské části Praha 11 rozhodl neproplatit faktury od prosince 2023 až do března 2024. Na to provozovatel reagoval odstoupením od smlouvy. Jedenáctka chtěla situaci řešit, zejména rozporované faktury, ale provozovatel se rozhodl službu od dubna letošního roku městské části už neposkytovat. Na radnici jsme okamžitě zareagovali a začali jsme projednávat možnost náhrady, což může být jednak nové výběrové řízení na tuto službu. Také uvažujeme o možnosti zapojení našich městských organizací, což by byla rychlejší cesta, ale o tom právě teď jednáme. Naší snahou je, aby ta služba se obnovila co nejdříve, pokud možno v červnu 2024. Výsledky kontroly ukázaly například nadlimitní jízdy. Jejich počet je přitom pro seniory omezen. Využít mohou maximálně 4 jízdy do měsíce. Dále jsme zjistili, že některé ty jízdy byly vyúčtovány nesprávně a dokonce kolegové z úřadu zjistili při kontrole těch faktur a těch jízd, že byly účtovány v několika případech jízdy s lidmi, kteří už nejsou mezi námi. Městská část Praha 11 se dohodla s právním zástupcem provozovatele, že se budou vzájemně snažit tento obchodní spor vyřešit mimosoudně. Nyní se čeká, jak provozovatel taxislužby zareaguje na výzvu městské části k jednání. Jedenáctka už nicméně usilovně hledá nového dodavatele služby Senior Taxi. Během několika málo měsíců by tak služba měla být opět obnovena, tentokrát snad již s bezproblémovým dodavatelem. Ondřej Švec, Televize Praha.